Čopku! Pojď! Ne, já se potřebuji přihlásit, tam to vyskočilo. Dělej. Tak Jiří Otoupalý, kde mám na chvilku trošku poštelovat technické zařízení. Má kouče pici a mikinu, připomíná trošku Jindru Trpišovského ze Slávie. To určitě nebyl dobrý start. Tak a my tak můžeme sledovat první přesilovou hru v utkání, která přišla opravdu blesku rychle. Tak Míra Peša na konečného a teďka dirigent Pasnička červeň. To byla první vážná šance Hantru. Velmi pěkná křížná nahrávka backendem. No a Karel Pasnička, na toho si musí dát radši pozor. To je hráč, který bude asi zásobovat přihrávky. Konečný teďka měl možnost one timeru, ale pouze promáchl, alespoň trošku ochladil to vedro na rosickém stadionu. Já, který normálně má na sobě 4 vrstvy a sněhule, tak jsou tady hodně na lehko, takže je tady opravdu teplo. Srovnatelné bych řekl v hale v Kolorádu, v Pepsi centru, která je ve vyšší nadmořské výšce. Tak, Tomáš Bukal, ten nebyl dlouho na ledě. Míra Peša, první jeho granát, ale to nešlo mezi tyče. Tak Vašek Puža se v oslabení vydává na stage, ale to je pouze takové propagační. Tak a golman Pelikán už odklepává konec trestu, takže Petr Gablas se vrací. Zatím to je neskutečné jeho antré. Během minuty předvedl dva velké momenty a věříme, že se rychle adaptuje. Bouška a teďka vidíme právě Láďu Brichtu. Britiči vstup do sezony také na výbornou. Dvakrát si hodil ramenkama a potom se hodil hlavou do mantinelu, takže i to je krása toho amatérského hokeje, kdy o této situace není opravdu nouze. Samozřejmě stává se to i profesionálům. Tak na ledě třetí formace Pavel Vodák bude vysílat někoho z dvojice. Katolický Miška nebude, vzal to na své bedra. Pavel, pokud ho něco zdobí, tak je to velmi dobrá střela příklepem. Tak a tady právě Jelíne. No a už si klestí místo do středu hřiště, aby natáhl svou tětivu. Je zajímavé, že on hraje v gatích na inline, ale pod tím má normální hokejové, takže takový zajímavý zvyk a možná chce být jedinečný, jak ve své době Jarda Jagr to měl v gatích, grecky měl jenom jeden cíp dresu v kalhotech, takže možná Jelec přináší novou módu. Už se nám protočili všechny ty formace a dusno bylo hlavně v obrané třetině Raptorů, kde červeň měl zhruba největší šanci. Šíma trefuje právě červeně do gatí a dobrá zpráva je, že Milan Báča je zpátky na ledě. Konečný. To nebyla ani střela, ani nahození. Červeň. Teď to vypadá jak přesilovka, ale hraje se 5-5. Obraná pětice Raptoru drží takový ten small box a Štěpán Rotrekl nic nevymýšlí. Dostává kotouč přes všechny čáry, zakázané uvolnění to nebude, nevím z jakého důvodu. No a Ťoupek už vyčítavě se dívá na rozhodčího Flégra. Proč nezvedl svou pravici?
Tak, červeň a Gablas už mu tam nakládá do pytlíčku. To je back opravdu velkých rozměrů a velmi tvrdých parametrů, Kunc. Tam škoda, že šťáral na jednu ruku, protože Štěpán Rotrekl tam byl úplně sám. Henrik de Boer si ho všiml. A pozor, Kvasnička. Krasčina se tam vrhl. Alamíč Bjukenen ve čtvrté sérii, když se Šony nalokala vody u věže číslo 3. Samozřejmě tahle branka nevím, jestli byla uznána, protože už tam byli komplet hráči z druhé formace. Jak jsme viděli, chceme, aby ty jedničky se prosazovaly pouze na sebe a Pepa Květoň se nám zapojí do utkání. Stihl to o 10 minut dříve, než jsme čekali. Takže vítáme tě, Pepo. Zachoval blokovaná střela. Raptoři působí hodně staticky v té obraně, moc nebruslí. Nechávají Huntry hrát. No a čekají na nějaký kontrabreak, až udělá někdo z nich chybu. Ale bez jim ta pasivita. Neobrátila proti ním brzo. A pozor, vyhozený puk a hádejte, koho to trefilo. Petr Gablas. Tak tenhle hráč nemá opravdu den. A mám dojem, že to trefilo do obličeje někam. Že ten dneska opravdu nestával levou nohou. Ano, je tam kontrola, týmový doktor, vítám vás. Snad bude uspůsoben opět ke hře. No a já si myslím, že Petr Gablas, kdyby si vsadil sportku, tak dneska netrefí ani jedno číslo a ještě se té paní zasekne tiket na pumpě v tom zařízení. Takže uvidíme, co tento hráč ještě přinese, jak ho ta karma bude trestat nadále. Tak Míra Peša Bukal pěkně z jedničky na Životského a toto je trojice, která se zná skoro na spamě. Zlomíce a dobrá ví, přihrávka právě na Bukala. Podobná situace, jak předtím Kvasnička, ale z druhé strany Životský. Krasčina mu dobře zvedl hokejku. Vrichta na Blaška, ten je tam trošku zapomenut, ale zapomněli bruslit. Hejmala, tady čekám vyšší várnu, ne, tak to dobrá střela. Kváskovaná na protější týč, viděli jsme, že Pelikán měl co dělat. To je hodně nepříjemné místo pro leváka brankáře pod tu vyrážečku. No a šlo to kolem obránce, takže vy vlastně nevidíte, kdy ta střela vylítne, musíte reagovat trošku později. No a jen tak, že tam nebyl třeba někdo na dorážku, že tam nejel z křížné strany a Pepa Květoň poprvé v akci. No a pokud bych si měl tipnout, tak jeho první kontakt s pukem skončí v bráně. Uvidíme v které. Jelínek, a to nemělo oči, to bylo naslepo. A tady jeden z dvojice Míška Katolický, to jsou pro mě nečitelní hráči, jsou úplně stejní. Stejná helma, stejná výška, stejný věk, stejný partnerky mě přijde, že oba dva chodí se stejnou holkou. Vždycky je vydávám na halák, takže já budu vždycky říkat, že jeden z nich má puk. Chcem se podívat do zápisu, samozřejmě vytáhnu třetí aparát, co bych pro vás neudělal. Katolický je 77, takže 88 je Miška. Peťa Malý jako bývalý hráč, samozřejmě rozehrávka, to je věc, kterou on vyhledává, kterou pomáhá svému týmu. Tak Pavel Vodák, tam byl prostor na Michigan, který jsme viděli v neděli. U hráče třetí formace, tečovaná střela. Já říkám, velmi pasivní obrana hra Raptoru. Tam jenom otázka času, když tam něco se tečne, když se něco odrazí. No a teď se to odrazilo od lítka Ivana Mikity a ten s bolestivou grimasou jede zpátky na střídačku. 66-letý veterán, který se ještě rozhodl přidat jednu sezónu, byl uprosen. Tak Kuba Červeň se tam teďka protáhl jak nůž máslem. Červeň a Petra Malý, je to gól! Jakub Červeň propasíroval svoje solo na napačku
první moment si všichni mysleli, že to má Peťa Malý v košíku, ale já samozřejmě svým jestřábým okem jsem viděl, že se puk došoural do brány, ale to byla doslova D1 po pravé straně. Trestu hodně tam pustili Raptoři, nejdřív Ondra Kunc. Kde byl Petr Gablas, to se raději neptám, protože ten už to dnes má za sebou opravdu hodně. No a Hantři jdou zaslouženě do vedení. Z takové akce vlastně nenápadné, kdy Červus rozvezl mlíko od krávy až přímo k zákazníkovi. Takže 1-0 pro zápas, jedině dobře. Raptoři si myslím, by měli odhodit ten stud. Kunc, střela do břicha. Tam se měl možná Ondra ještě trošku natlačit. On má velmi šikovné ruce. A podívejte se, Vítěšíma to nechává na Petru Maléma. Červeň, který je polit živou vodou, tento slovenský hráč. A Ondřej Kunc, efektní zadovka od Rotterdamu Šíma, to bude střela. Dobře si tam Vítěz ustoupil, ale nikdo netečoval. A dobré střídání, ale první line Raptoru, která je velmi důsledná ve forecheckingu a nutí Hantry chybovat. Teď až Hloch asi uklidní celou situaci, rozveze puk. Na konečného teďka pozor, se nám to tam střídá, ať není nějaký tým šestý. Henrik de Boer, Kuža, Báča, Živocký. Zachoval, ale tam to Hejmal přečetl. Ale pozor, tady jsme viděli krásnou patičku, stoupl na puk, dal šanci Živockému, ještě se snaží, tyčka! Obrovská chyba Hejmiče, který tam zadupl na dvakrát nešťastně kotouč, ale to se stane, to neovlivníte, takže za tohle se mu určitě nebudeme smát, i když trošku samozřejmě můžem, ale pokračujeme dál. Brichta, byla obrovská šance, ale Živockého. Další varovný prst, styčený pro Raptory. Tak. A Imič už po druhé nic nevymýšlí s nohama a raději nahazuje. Peša, pozor, riskantně středem. Nebude se jednat o zakázané uvolnění, ale to je voda na mlýn pro Peťu Malého. Rasčina. Mě nedůsledný, teď tam, jak kdyby ten puk nikdo nechtěl brýchtat, tak toho jsme zatím viděli jednou spadnout a čtyřikrát to odhodit. Takže samozřejmě je opatrný první zápas, chce se dostat trošku do hry, aby potom předvedl něco ze své ekvilibristiky. Takže můžeme podívat, odehráno přes 10 minut, stav 1-0 pro Hantry. Zatím vidím, jaké svižné utkání. Samozřejmě z těch obranných třetin jsou to takové výhozy, ale co se týká tempa, nasazení, to není vůbec špatné. Tak, Nikita. Pokud někde mají být Hantři výrazně silnější, měla by to být právě třetí formace, protože Bouška dlouhou dobu hrával ve druhé lajně, Pavel Vodák taktéž. Katolický Míška taky, takže to je taková lajna, co dříve byli všichni ve dvojce. Hlavně ti mladíci by se tam měli prosazovat. No ale Řehulka, ten jde až teďka z obraných řad. Výpad a JT, ten po včerejším tréninku, servíruje na Řehulku. Dobrá příležitost. Katolický. Se drží na kotouči, hledá Míšku a nenašel ho vůbec špatně. A Hantři hodně zatím využívají těch prostorů od mantinelu, kdy vlastně takovými anglickými centry, trošku mi to připomíná Tottenham Hotspur, to vlastně dávají do toho ohniště, kde si tam někdo sjíždí. A pozor, co ten červený myslel, Rotreko! Fantastický pelikán, ale co si tam teďka dovolil Kuba Červeň, tak to si myslím, že Jindra Trpišovský na straně Hantru mu hodně vyčiní, že tohle už nechce vidět jako poslední hráč a toto bych si nedovolil ani na veřejném bruslení, kdyby už vylarol bábiněm strach, že něco způsobím. No tak to bylo hodně zajímavé, kdyby Štěpán Rotrekl
využil tuhle chybu. A popravdě od tohle kanonýra jsem čekal trošku jiné zakončení. Klasnička našímu. A malý. Vlása nic nevymýšlel, zkoušel to na první tyčku a Peťa Malý měl co dělat, šlo to do toho místa na teploměr, nepříjemné to místo. Navíc pokud si holíte podpaždí, že, tak nějaký ten centimetřík vám tam chybí. Tak, vyhrané bulí, Báča. Ale nic nevymyslel. Vítězší má tam, nebudou žádné komplikace. Tak přece budou, vítěze nadechl a rozveze. No a to se mu stalo osudným a to je obrovská šance pro Kvásničku. A uvidíme trestné střílení, si myslím. No, hákování a je to trestné střílení. Tak, jak jsem říkal. No a tam vítězší má... On to dal dobře, vytáhl ten puk, ale pak ho měl dát prostě do boku, nevím na co čekal, až mu to bylo vypíchnuto. No a tady musí jít faulovaný, takže Karel Kvasnička to nabízel někomu jinému a obrovská šance jít do vedení 2-0. A Karel má velmi šikovné ruce, já čekám nějakou forehandovou klíčku mezi nohy, pokud bych si měl tipnout. Tak co vymyslí, Kvasnička versus Malý. A pozor! Tak, já jsem to točil spíš na spodní kameru, ale myslím, že jste sami viděli, co předvedl. Karel Kvasnička na tomhle ledě s jeho dřevěnýma rukama si dovolil klíčku, kterou často vydává u mě na tréninku, ale bohužel, když dva dělají totéž, není to totéž. Jo, tady jste viděli v akci rezavého Warburga z firmy Prověřený vůz versus Lamborghini Tumus, které se často projíždí na tréninku. No, aby to kluky nestálo zápas, tahle lehkovážnost, tahle frajeřina. A podívejte se, Brichta už se vydává na steč. Blažek, to půjde na bránu, Pelikán nemusel zasahovat. Zachoval, bukal, no a tohoto ještě dlouho nebude poslouchat ten puk. Kuky měl letní pauzu, je nějaké to kilo navíc, dokonce váha mu ukázala 3 cifry. Blažek, to trvá ta střela, Filipe, to musí daleko rychleji. Rasčina, Pelikán kryje. Ale tohle je hra, kterou chceme od Raptoru vidět, aktivní, nebojácná. Tam je potřeba, aby před toho golmana šel někdo za vaze. Každopádně v posledních 5 minutách jsme viděli sérii obrovských chyb od posledních hráčů, ať to byl Šíma, ať to byl Rotrekl. Trčka teďka dostává čistě vyhrané body nabito. Pozor, teďka. Já už jsem zase zapomněl, jeden z dvojice katolický Míška nasadil housle. A Peťa Malý. Střela z úhlu, metr vedle. Ale pro golmanské sebevědomí, tam rožnete takový malý semaforek, ukážete ho stojícímu týmu. Tohle patří mně. Tak. Vodák tam, ale musí být Jelínek trošku aktivnější. Míška. Nebo katolický. Mikita, ajajaj, opět průvan. A Pepa Květoň. Do území nikoho, ale Pepa byl pod tlakem, takže velmi dobrá varianta. A Pepa už ve svém klasickém předklonu po 10 vteřinách mu samozřejmě dochází kyslík. Bere to z rezerv, ale bere. Tak, čistě vyhrané body, to zase, tam je ta kilogramová převaha jasně v jeho režii. Tak, Bouška, proti němu Trčka, tam nečekejme velký forčekinka, je to škoda, protože teď právě na ta možnost to mohl vyzobnout. Nejedná se o postavení mimo hru, ale Řehulka velmi dobře dozadu a teďka i Pepa velmi dobře z pásma. Ale co vymyslel Jirka Trčka? Hodil to zpátky. A Peťa Malý. No, další obrovská chyba. Pozor, ještě tam Míška doráží. Kde je puk? Je pod Malým. Velké zmatky teďka na třetí formaci Raptorů a Hanci klepou
asi o to dvoubrankové vedení. Tak, Vítěžší má poučen z minulého střídání. Hraje radši rychleji po mantinelu, ale Debur tam trošku zaspal. Hanci tedy mají možnost pokračovat. Tak, Peťa Gabla snad konečně v nějaké veselější situaci. Tak, Milan Báča, tam vždy čekejte, že se něco stane. No a Karel Kvasnička zlomil hůl, takže ta karma ho trestá za ten nájezd. Tak, Ruud van Nistelrooy číslem 19, alias Henrik de Boer. Tím se dobře drží na kotouči, našel šímu. Dobrá střela z první tyč, rotrekla poslední v tezíně. Krásná akce. Tak to má vypadat, střela bez přípravy, po rychlé nahrávce. Vítěžšíma to umí, on sám uměl dobře přetočit a výborná teč, rotrekla, pochválme Pelikána, i když to je vzdálenost, kdy ten golman na ní nereaguje, to je prostě trefeno do ramena. Je zajímavá třetina, viděli jsme gól, viděli jsme trestné střílení, viděli jsme přesilovku, viděli jsme řadu šancí. Hokej velmi svižný, takže já jsem zatím určitě spokojen, věřím, že si to užívají i všichni diváci, kteří dali přednost v tomto utkání před Love Islandem. Tady je velké množství kluků, krásných kluků. V tomhle utkání teda nehraje ani jedna žena. Největší prsa byste mohli hledat asi u dvojice Gabla z Heimal. Tamto poctivě dvoječky budou. Květoň samozřejmě nesmím zapomenout. Na straně Antru si myslím, že by pod prsenku smysl Pavel Vodák. Možná i ten Buky teďka nově. Ale my samozřejmě raději sledujeme krásné branky než krásné poprsy a věřme, že tohle utkání nám ještě nějaké přinese. Tak trenéři měli promluvy. Tlak do brány, lepší napadání. Zatím ani jedna změna v sestavě. Takže formace se drží tak, jak začali. A myslím si, že u Antru tam není důvod nic vymýšlet. Takový ochlup lepší, ale stále vedení pouze o jednu branku, takže tam se stát může opravdu cokoliv. A David Otál signalizuje velmi vehementně, že byl kotouč tečován ještě ve středním pásmu, takže se bude vhazovat venku. Málo kdo ví, že i když to vyhodí ten útočící hráč v té útočné třetině, že se vhazuje stále vevnitř, to je pravidlo, myslím, 2 roky. Často to na amatérské scéně někdo řeší. V naší moderní superlize hrajeme i sítě, takže když se odrazí kotouč zpátky do hry, chceme větší plynulost, hlavně v útočných třetinách. Aby jsme nepřipravovali hráče o šance, tady signalizovaný offside, ale hráči už stihli vjet. Teďka Chrasčina orazítkoval pouze Brichtovi ledviny a Brichta s ní nekomplikuje a po... No a budeme svědky i přesilovky Raptorů. Mira Peša tam byl důraznější více, než je hodno a myslím si, že to bude minuta a půl za krosček. Tam zbytečně naložil v tom rohu, když už situaci ten protihráč nemohl nic dělat, tak Mira ho tam ještě promasíroval. Nebylo to nic hrozného, ale v bezkontaktním sportu se tohle dá určitě písknout a David Otál si to obhájí. A uvidíme tak první možnost Raptorů, kdy budou mít o jedno hráče v poli navíc.
Ale myslím si, že zrovna tahle třetí lajna tu bránu moc neohrozí. Tak teď. Peťa Malý a nikdo se mu moc nenabízí. Kdo by chtěl rozhrát? A pozor, Peťa Malý, obrovská chyba. Naštěstí. Míška nespracoval kotouč Jelínek a vidíte to, co jsem avizoval. Tam je potřeba, aby to někdo zavezl. Pipa Květoň už si to vzal do svého nákupního košíku, ale bohužel Jiří Trčka nestihl vidět offside. Takže zatím přesilovka, která je horší jak ledová plocha zde v Rosici. No a Pavel Vodák to vyhodí a mazejte střídat ty třetí formace, hlavně ta Raptoři. No ale oni ještě zůstávají. Tak, Joška Genčur. To nefunguje. To je, jak kdybyste zapínali HDMI kabel ke starému televizoru Tesla. To je tak zralý, že dostanou gól Raptoři ještě. No, podívejte se na to. Řehulka. Tady už má ale trenér si ty hráče rovnou odvolat. Jsou tam minutu 15. Bez pohybu, bez myšlenky. To je zahozená přesilovka, totálně. Minutu a půl na ledě, bez totálního pohybu. Gablas, ale Báča přečetl jeho místo a to je postavení mimo hru. Ale Milan Báča už tam prodíral. No, pro Milana můžu prozradit trošku internostní z kabiny. Jiří Otoupelík zakázal mít pivo na střídačce, což pro Milana je jeho jediný jonťák. To těžce neso. Uvidíme, zda nebude chtít jak Neymar po třech zápasech odvolat svého lodivoda. Fíla Blažek tam dobře naložil. Tak přece jen tam vidíme změnu. Filip Blažek je na křídle první formace. Debur šel do obrany a Vítěšíma bude hrát dvojku. Že možná Mara Bartoš trestal po tom kiksu. Tak Karel Kvasnička opět ten tottenhamský centr, jak já říkám. Konečný, ale to bylo hodně naivní. Báča, tam si myslím, že přijde jenom nához do rohu, ano. Červeň. Jím tomu chybí takové finále ze strany Hunterů v té útočné třetině. Je tam takový tlak, ale ty nahrávky jsou hodně naslepo a Raptoři teďka důrazně přistupují, takže tam nemáte ani čas nic vymýšlet. Peťa Gablas už je tam opět na čtyřech. No, teď se tam Hunteri usadili na delší dobu. Tak Debur v souboji s Červeněm, takže Holanďan s Nizozemcem. Tak a Petr Gablas ven na Kunce, ten velmi sympatický na Rotrekla. Chytrá teč a přečíslení 2 až 3 na 1. Rotrekl to zkouší mezi nohy na první tyčku. Hodně zajímavé zakončení. To vypadalo, jak kdyby Štěpán signalizoval a nakonec taková no-look střela bez nějakého nápřahu natažení. A jen tak, že nenašel škvírku. No, ale to se určitě dalo vyřešit gólově. Situace 3 na 1. No, Hejmal šel dopředu. Takže tam je ta rošáda jasná. No, a Šíma propadá teďka. A nechce se mu moc dozadu. Tam už měl být zpátky. Dává tak možnost Životskému 2-0. To je ale obrovská chyba Víti Šímy, který tam nejdříve vyštěkl ze své obrané boudy zbytečně oka, stane se, propadnete, ale pak musí sebrat veškeré úsilí a valit dozadu, on se to úplně vykašlal a z druhé vlny tak dostává Martin Životský prostor a tentokrát svou backendovou křížnou střelu umísťuje do sítě a Hunteri vedou 2-0. No, takže zatím se to prohození nevyplácí. A to hodně záhy.
Brichta. No, nedáš, dostaneš. Jak jsem říkal, situace 3-1 mohlo být srovnáno, místo toho Pobuli z ničeho break a 2-0. Peša velmi důrazně. Ou, to smrdilo, že Vítě propadne po druhé, ale ustál to teď. Opět Mira Peša nic nevymýšlí, ale tentokrát to Kračina sebral. Bukal, ale teď je jeden do dvou a Buky svůj fyzický fond nevyužívá, protože Vítě mu tam dal dobrou závoru. Byl tam o ten důležitý půl metr dřív. A Kračina, ten to zkusí sám, ale chybuje. Bukal, teď to stačí posunout, to se snažil Mikita. Dobrá střela. A podívejte se, Brichta je po minutě 10 plný energie a opět padá ve svém oblíbeném rohu. No a už máme i přidanou takovou tu palačinku navíc, věřme, že nic není. No. Tak jak třeba v GPčkách jsou ty zatáčky pojmenovány, že? Po Kevinu Švoncovi. My si myslíme, že ten pravý roh bude možná od příštího týdne roh Ládi Brichty. Tam šli oba dva v rychlosti, tady samozřejmě nejednalo o faul, ale tam stačí, aby vás to trošku rozhodilo z rovnováhy. Věřme tomu, že bude Brichtiš v pořádku. On to sice umí přihrát ty zákroky, ale myslím si, že v situacích, kdy chce faul, a tady si myslím, že se o to nejednalo, takže tady si myslím, že nedělá jako divadlo, a věřme tomu, že to bude v pořádku. Že Brichtič je docela tvrdák. Tak věřme tomu, já mu přeju, samozřejmě mám na něho narážky a tak dále, ale je to sympatiák, který mi přirostl k srdci. Tak, Pavel Vodák, nikoho nenašel, Jirka Trčka, jeho, dá se říct, legendární backhand konečně v akci. A myslím si, že si ho netka nezopakuje. No, tam chybí té třetí lajně Raptoru, nějaká konstruktivita. Tak, Genčí, ten umí vystřelit. Nepotvrdil má slova. Tak, Pepa Květoň. Tak Pavel Vodák ví, že si může dovolit trošku navíc, že tam nikdo neatakuje a tady byla vysoká hůl a jelikož potom pokračoval Jirka Trčka, jak se bude vhazovat venku, že Pelikán si může na chvíli oddychnout. Je opět první formace. Konečný dostává Kotouš ven ze třetiny, zatím hodně nevýrazný. No a teďka Kuna. Velmi dobré napadání a dívejte, co z toho je. Hned je z toho puk pro Blážu a Kunc rotrekl a Pelikán. To je přesně ono, když dobře napadnete, nutíte soupeřovou obranu k chybě. A samozřejmě Raptoři už nemají na co čekat. Zápas se nám přehoupil do druhé poloviny, máte dvoubrankové manko. Musíte ty rušky ze své ulity trošku vystrčit. I za cenu té otevřené obrany. Tak Milan Báča nám teďka posunul místo pokusní. Gablas. A Bůr nestihne. Milan Báčajčka pěkně na konečného, tam to chce povolit ruce a zpracovat. Blažekou, a tady si to Milan vyčíhl, obrovská šance. A hlavička. Petr Malého, a je to gól!
Podívejte se na to. Tady se samozřejmě nemůže přerušovat hra, protože golman tam jde úmyslně hlavou do zákroku. Nemávne a kotouč se odrazil někdy od mantinelu a mám dojem, že Karel Kvasnička ho tam dorazil. No a tam nevím kdo, Fielda Blažek to naivně zkoušel vyhodit vlastně backendem zadovkou. Milan Báča to velmi dobře to měl načteno, čekal na to a i když ta jeho střela neměla gólových parametrů, tak byla vyražena zpět, odrazilo se to a nevím, co tam teďka řeší hráči Raptoru. Tady nemůže být o ničem žádná diskuze. Takže branka z těch kurióznějších, ale i takové jsou potřeba. To je to, co jsem říkal, ta hra Huntru, co jsem viděl z těch dosavadních utkání, tak v dnešním složení, tak to bude tým, se kterým se musí počítat určitě nahoře. Peša pouze zachovala, trefil, věřme tomu, že do nohy. Životský. No a podívejte se, to sebevědomí je rázem nahoře. Hanci nebyli zvyklí vyhrávat loni a nevěřili si. Ta týmová morálka byla špatná, chodili na ty zápasy odevzdaní a já věřím tomu, že se do nich vlije opět optimismus. A pamatujme na to, že to byl v minulosti po svém nástupu do Superligy nejúspěšnější tým, takže oni to v sobě mají. Tým byl velmi vhodně doplněn a nic jim nebrání v tom bojovat o ty nejvyšší příčky. Tak co zbývá Raptorům? Oni by potřebovali ten psychický gól hodně rychle vstřelit, aby příští branka si myslím rozhodne celé utkání. Buď se Raptoři dostanou do nějaké možnosti to zdramatizovat, a nebo bude rozhodnuto a bude se jen dohrávat. Puža, ten zatím dneska úplně neviditelný. Hráč, který je velmi rychlý, umí se dostat do šance. Zatím dneska za očekáváním. No a vidíme, že Brichta kulhá, to není dobré znamení. Katolický nebo Miška, jeden z nich. Další šanci. A třetí žluté formací dochází benzín. Tam si myslím, že bude ten věk teďka znát a právě duo Katolický Miška budou vidět čím dál tím více. Bouška! A pozor! Řehulka tečoval půl metr před malým, to se nedělá tady to, protože Peťa by si tu střelu od modré v klidu stáhl. Další takový neduch, kdy se hráči snaží chytat ty puky, ale od toho tam je golman. Tak Joška Genčur, ten má dlouhý prut, 2,5 metru, myslím samozřejmě ten herní prut. Tak Bouška svečka pěkným půlobratem zbavil hráče a hnedka servíruje na pravé křídlo. No a Genči přečetl, ten zatím je nejaktivnější v té třetí lajně. No a ta třetí lajna Raptoru působí hodně bezradně. Pepa Květoň, ten je tam, jak kdyby šel na houby, ale na Saharu. Že ten drží ten svůj pověstný košík. Ani z toho červeň! Teď je tam Peťa Malý v Robinsonádě, konečný. Tak Blažek už tentokrát řeší situaci lépe na Kunce, ale tam už je dotěrný loh, ten nenechá ani jeden metr zdarma. Rotrekl, tam měla jít spíš do přebrankového prostoru na Blažka. Klasnička, výborný v obrané práci a červeň! Máme tu repliku z první třetiny, ale teďka nedostal tolik prostoru a tady si to Peťa Malý pohlídal, nebylo kudy. No a Jiří Otoupalík mladší má nakročeno.
prvním bodům. Vypadá to, že bude mít víc bodů, jak Jiří Otoupalík starší u Komety. A je to gól! Vlastní gól! To, o čem jsem před chvilkou mluvil, puk se otřel Chrasčinovi o gatě, i když tady v tom byl nevinně, to asi nemohl ani jako nějak uhnout, uskočit. To k tomu patří a já nevím, kdo, jestli to byl Mira Peša, kdo nahazoval kotouč. No a je po utkání, si myslím. Hantří to lámou a to je přesně ono. Najednou je to štěstí s vámi. A Radim Kuňák píše, že si myslí, že je bez místa. No s tím Kuňo nezbývá, než souhlasit zřejmě. Dlouhá hrní pauza, uvidíme. Ale tým se na tebe těší, je v očekávání. Víš, jak to je s docházkou. Tak Vítěz má, jde si pro faul. Ano, jasný faul od Zachovala. Zatáhlo za nohu, tady není co řešit. Ten zbytečný faul tam neunesl to, že Vítěz byl trošku důraznější, ale v rámci pravidel a Zachy šel o oplácení. Zbytečný faul, který může třeba restartovat Raptory, ale já v tom moc nevěřím. Teď jde o to, jak udrží Raptoři emoce. Myslím si, že zrovna Hejmič, ten už jak papiňák v tenhle moment, takže tam očekávám jakýkoliv nějaký kontakt a bude veselo. Je tam Hejmič. A pozor, teď to připomíná trošku rak v rugby. Takže Nový Zéland proti Uruguayi. Mlynář s číslem 86, Zdeněk Hejmal získal nějaké ty metry. Ale bohužel pětku nepoložil. A právě ta pětka by pomohla Raptorům, aby otočili zápas. Stav 4-0 pro Hantry. Tak Brichtiš si počkal na nahrávku od Malého a... Tak teď si ho nikdo nenavázal opět, Katolický a Peťa Malý dokázal skrotit vrtící se kotouč. To jen připomínám, že Raptoři mají přesilovku. Já říkám, téhle třetí formaci, která je ale složená, těžko tam vytýkat něco klukům. Prostě dneska tam není ta kvalita na téhle formaci. Čekalo se, že budou pod tlakem, ale mám dojem, že gól ještě nedostali. Takže ty karty míchají ty předchozí dvě formace. Tak Pepa Květoň, to nebyla ani nahrávka, takové nahození spíše. Ou, Pepa Květoň, velmi dobře se tam teďka dostal podraženému kotouči. Po dlouhé době nějaká výraznější šance Raptoru. Na to, že Pepa Květoň už jeden gól dneska dal na brněnských halách, kdy přišel do šatny, on, který chodí minutu před a byl první vlastně v té prázdné šatně, myslel si, konečně budu moct něco klukům vyčíst, bohužel poté zjistil, že kluci jsou 30 km jinde. Takže co nám přinesla tahle třetina? Myslím si, jestli můžu trošku odborně se k tomu vyjádřit, tak nevydařený tah Blažek do první lajny, Šíma do druhé, protože tahle třetina je minus 3 z pohledu Raptorů. Možná zbytečně brzo pro tak diametrální zásah do sestavy, ale víte, jak to je. Někdy něco zmíníte, dáte hnedka dva góly, trenér to tak cítil, nebo myslím si, že možná Vítěz si řekl, ale určitě to týmu neprospělo. No a u Hantrů tam může být pohoda. Kluci po delší době si ten zápas můžou užít, dohrát, protože Raptoři nevypadají, že by sobě nalezli sílu, aby ze zápase něco udělali.
že začíná poslední dějství, stav 4-0 pro Hantry. Střelci Branek, Červeň, Životský, Kvasnička a Peša, pokud se nepletu a házím takhle na první dobrou. Že můj typ stále žije, ale myslím si, že Hantři ještě přidají ze 2-3 branky. Tak se nám zapomněla rozhodčí trošku ještě. Oni tvoří milenický pár, časoměřička a rozhodčí, takže možná nějaký ten políbeček pro štěstí. Musím ale říct, že zatím rozhodcovsky zvládnuté utkání znamenitě. Všechny inkriminované momenty, dvě přesilovky, trestné nájezdy, jednoznačně a tam Jiří Trčka měl být najetý před bránou. Tam se zbytečný úraz zasekl. Genčur, ale trefuje pouze někoho z bílých do stehna. Tak Pavel Vodák, ten si bude hledat místo pro svůj granát, ale výborný Genči zatím. A Raptoři ti musí do totální ofenzívy napadat ve třech, ve čtyřech klidně. No a Filip Blažek, ne, Kunc. Kunc to byl, přehnal to s tou tvrdostí. Tady ale musíte, on ho tam měl na hák, chce získat puk, těžko vyčítat něco. To není stav 1-1 nebo 1-0, kdy hrajete nějakou jistotu, tady musíte prostě jít trošku za hranu. Kunc našel za tu hranu až moc a tam byl jasný faul. Že první lajna Hunters bude mít možnost a věřme, že Karel Kvasnička, mozek téhle lajny, tam něco připraví. Tak Váča, od toho to moc nečekejme. Hrají beci hodně od sebe, no, jaký to není pořádně komu dát. Tak teď Karel, ale myslel, že tam někdo je. Nebyl, tak až teď, tak a co, a Karel dostává prostor, zkouší to na první tyčku, tam nebylo kudy. Tak Debur ho tam stínuje, konečný, Červeň, teď to musí nahoru na Báču, tak a teď to chce pohyb trošku na té modré, ano, to je ono, Červeň. A Blažek dostává koto už daleko, předaleko, ale Hantři ví, že oni nemusí, takže nejsou pod tlakem, takže když se jim to nepovede, jejich hlavním cílem je neinkasovat a přiblížit tak Pelikána k první superligové nule. Tak Mira Peša a pozor, Buky v předklonu. To je taky takový Tomáš Rosický, jakmile ho klepnete, hned mu něco je. Tak, Hejmíč. Krasčína, ten půjde v zakončení, to je takový tank. Zakázané uvolnění a Kunc už je zpátky. Samozřejmě, my bychom si přáli pro vývoj utkání aspoň nějakou mini zápletku, takže přejme Raptorům teď. Vítěz Šíma to zkouší rovnou z Buly jako pravák. Nevím, jestli se přesunul do útoku z místo Hejmíče, takže další rošáda z taktovky Marka Bartoše, který tento rok bude u kormidla týmu Raptors. A pozor, Vítěz Šíma a nepříjemně udeřil hned po Buly Konečného. Vysoká hůl, naštěstí to šlo pouze do ochranného štítku. Takže v krátkém sledu druhá přesilovka pro Hantry. Tady nemůžeme vyčítat Víťovi nic, to bylo v rámci boje, určitě se nejednalo o úmysl. Naštěstí to dobře dopadlo. No a Kon je tam právě za Bukyho. Tam se něco stalo, tak Kováčik. A
Rejmíš tam teďka špatně odhrál situaci, Koný si krásně poradil. Dvěma protihráči a to zakončení, už měl puk hodně před sebou, bylo těžké. Životský, ajajaj, Mira Peša, ten už by natával svůj projektil. Chtěl, se tam hráči Hunters protáčí a Raptoři na to mají velké problémy reagovat. Hejmíč teďka odstrčila, bude to faul. No a tady si myslím, ale že zase nic rozumného nebylo. Šimon Fajer ukáže crosscheck, za mě spíš takové žduchnutí. Tak jak jsem se těšil, že Hejmíčovi za něco naložím, tak tady nebudu. To bylo, samozřejmě písknout se to dalo, ale nemuselo. Ale to už je takový zmar Raptorů, kteří ví, že jim ten zápas utíká jak pes Goro své paničce ve známém japonském seriálu. Spíše už pro pamětníky, tahle generace už neví. Vodák. Peťa Malý, ale to pouze vyrazil, což si myslím, že to je střela, kterou Golmanyho formátu by měl podržet. Tak a teď to půjde znova na Vodáka a znova uvidíme příklad. No a tentokrát Peťa Malý. Našel kotouč ve své lapačce. To je 5-3 a nikdo před ním nestojí. Tam pokud back dostane takhle puk, je potřeba zdvojit ten screening před bránou. Tak Vodák, Bouška, ten zasumí tahem hodně nahoru. No a doprostřed, opět tam nikdo nebyl. Mikita musí vystoupit při golmana. Pozor, Šíma Lišácký se hnal hned do breaku, ale nespracoval kotouč. Míška teďka bojuje s Kuncem. Raptolický, tam se to dalo propasírovat. Síťka se rozvenila, ale z boku. Pavel Vodák ten to opět zkusí. Jak jinak? Ou! Gablas to trefilo do rukavice, možná by to šlo jinak do jeho čeníchu, ještěže tak. Všichni víme, co má dnes za den. Tak a Frank de Boer. Pěkná nahrávka do trekl, fantastický pelikán. Jízda nocí, jízda ránem, nejlepší je s pelikánem. Známe to heslo autoškoly a velmi dobře přečetl tu situaci, rychle se přesunul, nebylo kudy, vysoký golman. No a zatím ukazuje, že to bude obrovská posila pro Hunty, konečný, Peťa Malý to nestíhne, ale kotouč přeskakuje, on to lehce lízl. Že Kony při svém comebacku mohl skórovat, je tam znovu sám, De Boer se dobře položil a Rotrekl vyhazuje. Rotrekl, několikátá šance. Dneska mu není přáno, to je hráč, na kterého Raptor spolíhají. Je to střelec, co pána boha, zakončovatel. Pokud jede v situaci 2-1, čekejte s 80% velmi dobrou střelu. Dneska už 3-4 velké šance měl, takže určitě ten, ta nula, ten atletický ovál, co svítí na straně Raptor, se trošku i za ní. A pozor teďka, Kuna tam předvedl trošku baletní vystoupení. On samozřejmě dělá jakože vrávora, nejradši by sedl zadkem golmanovi na záda. Ale i to k tomu patří. Konečný, pozor, aby Hloch nevěl do offsideu, De Boer, dobře. Kvasnička ještě udržel. Krátká stahovačka a la Conor Bedard. Teď je Malý pozorný. Velmi ostrý souboj a Jiří Otoupalík nadává na sudí, to smrdí 7minutovým trestem za lavičku. Já bych se nebál tomuto bouřlivému trenérovi alespoň napomenout. Nechceme, aby nám trenéři zvali, vytvářeli tlak na sudí a podívejte se. Davide, dej sedmičku klidně! No, tam vyhodnotil David Otál správně, že červeň, byl to oboustranně silný souboj, ale červeň tam přeci jen nasypal trošku více toho tvrdého koriandru. A za tohoto stavu už nemusí v tom být takové emoce. Tak Šíma, Hejmal,
Richta netypicky v obraně, nevím, jestli to jenom na přesílovku, možná nějaký signál. Ano, on tam přijíždí, dostává. Hejmík, že tam krásně našel křižně. Ale to je pro leváka těžké, Kravčina. Brichta, teďka to hrají čtyři dole, Vítěší Mále je hrozně odstoupen, teď pokud to Buky získá, bude to faul. Uvidíme přesilovku 5-3 na druhé straně. Hejmič se tam teďka svým pohybem vynutil, on se tam tom zasekl trošku jak ryba v síti. Samozřejmě to je, kdyby nevěděl, tak Hejmič dostal k narozeninám fotku, kdy se fotil jako mořská víla. Když se podíváte na jeho profil na Facebooku, ty fotografie jsou tam k dispozici, určitě to stojí za to. Je to opravdu velmi sexy, takový mořský výlák. Takže pro 4% fanoušky, což je asi jenom Kuba Kopecký, určitě doporučí. Tak minuta, dvě vteřiny, přesilovka 5-3 a jelikož je to 4-0, nedivil bych se ani, kdyby byl golman odvolán. A to je v šesti, protože tady není už na co čekat. Já bych to určitě zkusil 6.55 do konce. No je to tak, Peťa Malý zůstává na střídačce. 6 oranžovo nebo medově modrých hráčů na ledě. Vítěz má z pozice střelce, extra atakr, je tam Kunc z první liny, tak jistě víte nové pravidlo, oni se tam hvězdičky, Kunc se dostává ke střele, trefuje Kravčinu do hokejky a neodrazí se to tam prostě. Tak Šíma, teď to chce clonit, tam je Puža, velmi dobře, ale Vítěz, proč s nápřahem? Kravčina, Puža! Tam Pelikán vytrčuje svou hokejku, jakmile to někdo trefí pod ní gól a Pelikán kryje. Nepříjemná tečovaná střela mezi nohy, dokázal to sklapnout jako vrata od stodoly. Nepustit tam ani jednu žlutomodrou slepici. Ta pozor, teď Raptoři se dokonce v devíti pokouší na led. No, ať si myslím, že tam Mara Bartoš měl tu dvojku nechat ještě. Protože tady tuším, že se prosadí někdo z té trojice přes celé hřiště. Typu hráče s číslem 88. Uvidíme. Nechme se překvapit. Pokud má někdo dostřelit, tak Genčur nebo Květoň. Genčur to dostává na hokejku. No, toto není určitě dobrá varianta. Vodák, Řehulka, střílej. Dobrá střela. Genčura trefuje pouze boušku. No podívejte se, Pepa Květoň absolutně bez pohybu a vyhozený kotouč daleko, předaleko. Kunc, ten to musí vzít teďka na sebe. Říčanská kuna se rozjíždí. Ale nikdo si kotouč nebere, Pepa Květoň, ten je tam jak na výletě. Opět katastrofické představení třetí formace, přesilovce 6-3 a podívejte se, Říčanská kuna je otrávena. No a už rázem z přesilovky 6-3 je přesilovka pouze 5-4. Brankář Malý je zpátky, takže už nečekejme žádnou riskantní hru. De Boer, ten hraje velice dobře. Hráč, který ratingy na druhé line, já si myslím, že ten má na jedničku v klidu. Se otrkává postupně, tak konečný hledá někoho na druhé straně. Milan Báče, ten samozřejmě rád si zaútočí za jasného stavu. Klasnička dobře přečetl, červeň! Oh, to šlo ještě zhodit pod sebe na konečného, ale to by nebyl modernu a zbytečný H. Karel Hloch. Diví se, ale byl tam, bylo tam držení nešťastné, ale bylo. Navíc Šimon je znám, že ten, pokud je situace taková nejistá, raději pískne faul, aby nebyl pod tlakem. Že to je takový sudí, který vyznává spíš to basketbalové pojetí hokeje,
dokonce manželka od Ládi Brichty se dívá, zdravíme. Dneska zatím bída, Láďa dvakrát havaroval v pravém rohu, takže možná bude potřeba nějaká masáž večer. Ale věřme tomu, že je v pořádku. Tak, první formace zůstávají a jako extra player tam je teďka zřejmě Chrasčina. Je tam takový mix Raptoru. 6-5, Kvasnička to zkouší přes celé hřiště, ale puk mu sjíždí. Pardon, 6-4. Tak, Rotrekl, teď to chce postavit trošku. Tak, to je ono. Blažek, Gablas, ale trefuje Bzuch. Velmi pěkně se hráno. Zhozen puk dolů, pak křížně do toho střeleckého slotu, ale Gaba se vůbec nedíval. Zavřel oči a trefil. Sestřelil Pelikána. Teď týmový lékař Pavel, vítám vás, upozorňuji, jak dlouho hrají jedničky. Nám má pravdu, tak Pelikán strčí svůj kotouč a teď se půjde střídat. Hra bez brankáře stále pokračuje 6-4, Raptoři chcou alespoň sebrat brankáři Hunters tu nulu. Šíma, ale nikdo necloní, to je lahutka pro brankáře. 6-4, nikdo před bránou, to je to, co říkám. Tam musí někdo zajet, zaparkovat tu svou řiď. Mira Peša vedle. Mira na nic nečekal, ale teď ukazuje, že to byl pouhý metřík. Jakou to má smůlu, povídá si se střídačkou. Je vidět, že Hanci už slaví dopředu. Tak, Láďa Brichta. A gól! Podívejte se! Pelikán si vybral slabou chvíli, je to škoda, to zamrzí takhle přijít o nulu. Chytnete 8 tutovek a pak takovou schovanou brichtici. Ale šla do dobrého místa, šla tam k tyčce pod lapačku. Na chvilku odpočinul, je vidět, že Verča přinesla štěstí. Alespoň částečná radost. Takže hnedka při svém prvním startu se Láďa Brichta dočkává alespoň čestného úspěchu a jak jistě víme, on to dá vědět velmi výrazně. Tak, Peša se pokouší o něco podobného, ale vedle a tam to bylo i s lehkou tečí. Tak, Šíma, nevím, jestli to bylo offside nebo ne, hraje se dál. Rasčina zachoval. 3.40, no a malinká naděje, malinká nadějíčka, ať to chce opět dostat do útočného pásma, zkusit powerplay. Bohužel tady Raptoři mají dnes problém, že ta trojka těžko si vytvoří nějaký tlak. Tak, Ejmič. Zajímavý. Lob. Tak, Mira Peša, tento boukne ven, ten nebude nic vymýšlet. A tak, dovoluje si. A teď si to dostává, ujde Bukál do šance. Pojď Buky, po 4 měsících Tomáš Bukal kličkou. Peťa Malý roztál svůj beton. Buky toho má plné zuby, ale konečně jsme ho viděli v akci. Tak Jelínek čeká, aby se neznal offside. Řehulka, ten umí se prosadit. Názduje kostičku sám pro sebe. Nikdo mu nejde pomoct. Pepa samozřejmě ve střeleckém slotu před bránou. Tak teďka obrana s problémy, ale nakonec dostávají kotouč. Pepa Květoň ukázal placírku, že umí nohama.
Tak Řehy, hodně krkolomně, opět Květoň, backhand, dobrý backhand. Nepříjemně na vyrážečku. Tak a Mikita, situace 2 na 1, ale Ivan neví, že tam někoho má, tam podle mě bude nastřelovat na bránu někam naslepo. Genči výborně, ten hraje velmi dobrý zápas. Tak pojď Řehy, pojď. Natlač se tam ještě do nějaké šance, je to gól! Tak přeci jen další malá jiskřička z Raptořího křesadla vylítla. Řehulka, tam šel hodně nebojácně, dobrá, nepříjemná střela, mám dojem mezi nohy. Stav utkání 4-2, minuta 35 do konce a 4-2 tenhle výsledek jsem typoval já, takže si když tak koupím sám kafe, složí se mi na to samozřejmě diváci, ale ještě je nepředbíhejme, já si myslím, že ještě jedna branka padne a myslím si, že Raptoři budou muset to zkusit v šesti a že to někdo, si myslím třeba Kony, trestá. Tak Štěpán Rotrekl, škoda. Tak a už je to tak, Peťa Malý opět na střídačce. Tak, Rotrekl se tam dobře vrhl, Karel Kvasnička připíše si druhý úspěch, nepřipíše, podobně trestu hodně, jak ten nájezd zahodil teď, červeň, Šíma, teďka velké zmatky. Kvasnička ani na podruhé netrefuje prázdnou bránu. Blažek s Báčou, Báča teďka tam dobře bojuje. Červeň se vytáčí a prostřeluje Šímu. Pardon, já jsem nestačil tak rychle otočit kamerou. Takže mám po kafi. 5-2, Vítěz Šíma měl zvolit jiný druh zákroku, samozřejmě nechytá. Tak se tam nějak pošteloval těma novama, někudy to prošlo, ale tam už to bylo jedno. Raptoři rally Vabánka. Bohužel musíme objektivně říct, že dneska si z toho utkání nezasloužili ani bod. Hantři byli přece jen o něco lepší. Raptoři začali moc ustrašeně, bych řekl, a pak se těžko rozjížděli. Viděli jsme teďka ke konci tu psychickou spruhu. Najednou to šlo, najednou tam vymáčkli trošku něco navíc, ale takhle je potřeba začínat od začátku. Tak Bukal, ten podrží Kotouč, nebude nic vymýšlet. Ještě někomu nahraje, ano, pěkně našel, zachoval, ale ten se tam musí postavit lépe do té šance. Kováčík v pučené helmě, na Bukýho dobrá střela, ten ještě promasíroval brichtový kotníky. To mu se to samozřejmě nelíbí. Puža, Chrasčina na breaku, takzvaný signál na hybridní icing. Tak. Z tohohle maraku už nezaprší, takže Hunter si připisují první výhru v této sezóně. První výhra pro Jiřího Toupalíka i v tomto týmu zcela zaslouženě. Na druhé straně první prohra Raptoru, kteří mají o zápas víc. Hunteri teďka v nedělu stáli, že příští týden opět naslyšeno. Já vám děkuji za pozornost. Mám dojem, že příští týden bude v televizi utkání Raket a Speedfireu, takže já pokud bude vše tak, jak mám být, bych měl naskočit v bráně Raket, takže přenášet bude Jiří Otoupalík, takže o přenos určitě nepřijdete. Takže děkuji všem, co fandili, co sledovali, myslím, že jsme viděli velmi dobrý zápas ve velmi dobrém tempu. A věřme, že ta liga se bude rozjíždět a uvidíme čím dál tím více kvalitnějších zápasů, že ti hráči se do toho dostanou. Nejlepším hráčem těžko vybrat, až na ten kýk se mě líbil brankář Hunteru. Špatně nehráli třeba Kuba Červeň na straně Raptoru. Štěpán Rotrkl toho hodně spálil, špatně nehrál i ti doplnění hráči Debur a Joška Genčur. I Řehulka ve finále. Takže děkujeme a v neděli na viděnou.
kdo chce, tak zítra máme přátelský zápas na Krasohale. Ve čtvrtek potom začíná NHLR zápasem našeho týmu s Bombonkama. Pátek je v plánu trénink, v neděli další kolo Superligy a v úterý opět přenos. Takže děkuji, mějte se krásně, přeji dobrou noc.